Čauky, já jsem Karky a vítám vás u, tuším, že čtvrtého videa nebo epizody, jak chcete, z Minecraft Pocket Editionu. A víte, že jsem v takovém rozšířeném baráčku a dělalo se tady opravdu hodně. O hodně věcí se tady opravdu událo za ten těch pár dní od Vánoc, co jsem prostě nenatáčel. Já jsem původně chtěl vlastně natáčet s kamarádem, ale uvědomili jsme si, že na tablet nejde stáhnout 0.13 a mysleli jsme si, že to jde na 0.13 jenom multiplayer, jako když se vytvoří vlastně hotspot vlastně na mobilu a k němu se vlastně připojíme, takže to půjde, ale nešlo to. A no, prostě jsme kokotí a teď už víme, jak to udělat, takže jsem ty 4 dny, co jsem byl na horách, tak jsem mohl natáčet, ale nenatáčel jsem, protože jsme to neudělali, takže jo. A hrál jsem tady za kamerou, takže první věc je enchantovací stolek. V té minulé sérii jsem ho taky měl, sbíral jsem hodně dlouho ty knihovny. Tady jsem měl štěstí, že jsem měl tu vesnici, tam byly vlastně 2 ty domy s těma knihovnama. Takže už mi chybí jedna, myslím, že do 30. levelu, jo. Takže jo. Že mi chybí jedna. A dále já tady dělám takový malinký sklad, akorát, že tady je kejvka. Takže to je docela na nic, a jestli slyšíte to podle mého hlasu, tak nahrávám se sluchátkama. No, takže je to tady tohleto. Takový sklad menší. Tak, dále se přesouváme do Branch Mine, tam to ještě nemoc nechci ukazovat. Dále jsme tady do Branch Mineu, kde tam si pak půjdem diamanty vykopat. Kde jsem to udělal takhle, protože podle mého je tak lepší, než tamtou metodou, co jsem to dělal já. A takže jsem vykopal tady jen jednu chodbu, kdy jsem hodně dlouho kopal. Nenašel jsem žádné diamanty. Ale pak jsem mi našel v jedné keji takové, nevím. Tam byla taková jeskyníka trošku větší. A v té jsem našel diamanty, vykopal jsem jich 5 a je jich tam, nevím, ještě tak minimálně 10. No, maximálně tak 10, já nevím, je jich tam docela hodně ještě. A nadělil jsem ještě obsidián. Takže dneska se vydáme do Nedru. Ještě před tím, než se vydáme do Nedru, tak tady mám takovou menší farmičku. Menší, opakuju menší. Že jsem neměl co dělat a docela jako jsem závislý na jídlu. Jako v Minecraftu. Takže tady jsem si urobil takové malinké políčko mrkve, obilí, tady mám ty sugar candy, které jsou mi teďka na nic, ale to je jedno. A tady mám na melouny a dýně. Takže takhle nějak to vypadá. No, jako, je to dobré. Mně se to zatím ještě docela líbí, takže kdybych se eventuálně ubil na tom té hoře, tam bych se postavil dům, tak tady by byla něco taková malinká průmyslová zóna. Že tady byl prostě obilí a prostě branch mine, no. Takže, tak to mám asi v hlavě poskladané já a teď si vyrobíme flint and steel, neboli zapalovač. Aha, tady. Tak, musíme se dobře rozmyslet, kde ten obsidian dáme. Nebo ten portál, abych ho jedal, no tady se chce ničit ta truhla. Dáme ho tady si. Takhle to vykopeme. Tady už bych to neměl nějak jako prodlužovat, tak když tak ten sklad povede tam. Tak bych ten portál mohl nějak přesunout, to se všechno dá teďka už do Minecraftu, takže to je v pohodě. Takže teďka jo, a to jsem zapomněl říct, že tady chci mít Fortune 3.
Mohl bych to mít už teďka. Vlastně, já jsem debil. Já to můžu mít už teďka. Za 28. level. No, tak to jo, tak to... To mění situaci, tak to nepotřebujeme žádný 30. level, jak jsem si myslel. Tady když dáme tohle, dáme 3, máme furt... No ne, ne. Tak super, máme ten nejlepší krumpáč, co může být. Fortune 3, Unbreaking 3 a Efficiency 4. Super. Tak... Jo. Takže teďka si půjdeme vykopat ty diamanty. Tak jo. Ještě jsem tam našel vlastně spawner. A tady z těch 19 uhlí to je všechny, které teďka mám. Já jsem docela hodně jako i vypal. No vlastně jsem nevypaloval. Já jsem prostě si vzal prostě uhlí, torčky a pak už jsem šel tady jenom branch minit, takže já jsem za z toho tolik neměl, takže jo, a tady jsem našel spawner na pavouky, takže kdybyste někdo měli zájem, tak byste tam mohl udělat nějakou mob trapku. Tak, a teďka kudma. Teďka tam turma ne, takže turma. Já tady budu kopat to uhlí a u toho ještě jako budu něco tak jako říkat. Proč jsem nevydal žádné video vlastně na Vánoce, vlastně nějaký speciál. Neměl jsem prostě nějak čas. To za prvé, neměl jsem čas, musíte pro dárky jezdit, samozřejmě dárky to je to hlavní. Ale musíte prostě, řeknu takhle, prostě jsem neměl vůbec čas. Teďka jsem, to asi zhořelo, no. Ale, to je jedno. Prostě jsem neměl vůbec jako tak nějak čas točit ty videa, tam ty tři videa, co jsem vydal, to jsem vydal, protože bratr vlastně dostal Nvidia a já jsem to byl tak nadšený, že jsem prostě nějaké video musel vydat. Ale teďka bych chtěl vás prostě nějak upozornit, nebo prostě 21 odběratelů, jsem velice moc rád, že teďka nebudou jako vycházet videa tak často nějak, protože nevím, jestli jsem to v nějakém videu říkal nebo ne, ale jsem v devítce a teďka ten rok, teďka ty 4 měsíce budou fakt náročné, takže občas vyjde nějaké video, třeba nevím, módy plánuju, nebo já nevím, cokoliv, jo. Takže to jen tak jako informačně. A tady máme moje zlatíčko, diamanty. Bylo jich tam 9. Úplně super. Tak a teďka tady vběhl otec, super. Takže jsem ho poslal rychle pryč. No, tak tady něco vytěžíme. Co jsem to teďka chtěl? Lol. Tak to bylo asi nejvíce lapisu, co z toho mohlo kdy vypadnout. Která jako nebudou vycházet videa až tak často. Jo, občas mod, teď jsem chtěl natáčet z toho, z nějakého serveru. Nepodařilo se mi to připojit, takže občas nějaké ty videa vyjdou, ale spíše ne. Spíše ne. O víkendu většinou mívám zápasy s badmintonem a to zase jako v neděli mívám volnu, ale zase v pondělí je škola, takže asi nějak takhle. Doufám, že to nějací z vás pochopíte. Těch 20 odběratelů, no, teď už 21. Velice moc děkuju tomu člověku. A byl tam taky komentář, že jestli nemám stránku na Facebooku, k tomu se vyjádřím takhle, dokud nebudu mít 100 odběratelů, jako 20 lidí jako na Facebooku je dobré mít, jako na tom vlastně, na té stránce Karky Games, ale jako zase jako tak hodně videí nemám, no jako 20 je jako hodně, ale jako moc se mi jako teďka nechce to zakládat tu stránku, jo. Ale takhle, no.
Takže takhle máte nějaké ty vysvětlení. A takže asi tak, no. Každopádně teďka budeme těžit tady to uhlí, protože já nemám vůbec žádné uhlí. Takže kolik máme teďka? No a teď už mám 5 staků, ale předtím jsem vůbec žádné neměl. A kolik máme těch diamantů? 21. No jako, když jsem tam měl přes 10, teďka kolik to bylo? 11 nebo nějak 12? No to, no nějak 11 nebo 12, to je jedno. Ale měl jsem tam hrozně moc těch diamantů, tak z každého tak vypadly dva, občas jeden, no. Fortune 3, zklamala. Ale tohle je fakt výborný krumpáč, tohle je, tuším, že tohle je nejlepší, jako, co vám může padnout z toho. Že pak si ty krumpáče můžete různě míchat, je to tak jako velice dobrá hra. Jo. Ale, jako neříkám, že by mě Minecraft nebavil teďka, ale teďka, když je ta Nvidia, tak bych možná, že natáčela jiné hry. Ale podotýkám, že tablet není můj, je bratrův, občas si ho půjčuju. A prostě nemůžu prostě na něm hrát třeba 24 hodin v kuse, jo. Občas si ho půjčím na natáčení a to je všechno. Takže dneska večer si ho třeba půjčím a budu benchmajnit, jo. Abych to prostě nějak dohnal, že prostě ty díly nebudou. Takže tak, no. Je to takového nějako docela kecací, no, ale jsem si říkal, že to vůbec ani nějak nebudu kecat a zatím jsem tak docela dobře rozmluvil. Že, tyjo, jako to je dobrý. Takže jo, no. Doufám, že ten zvuk bude i nějaký lepší z těch sluchátek, že nějak slyšíte. Já nevím ani kolik nahrávám, ale to je jedno, jak dlouho to budu nahrávat. Takže to je asi všechno, ne? Tohle se to uhlí. No ještě se můžem ještě proskoumat něco. Ale tak to je super, 21 diamantů, no. A ještě bychom se mohli kouknout toho nedru. Mohli bychom se kouknout ještě toho nedru. A udělat si třeba ještě jeden krumpáč, který bych nějak chtěl. Protože samozřejmě já chci mít dva krumpáče, jen třeba do nedru, jeden do branch mineu, jo. A kdybych chcípl prostě, tak mám smůlu. No. A ještě do komentářů mi můžete napsat, co bych v tomhle světě mohl postavit. Jo, protože taková ta farma, jo, to jo. Ale jako prostě já tam budu něco tak, jak má Pedro. Ne, že bych kopíroval, ale prostě něco, co má Pedro. Takovou, prostě takovou, nevím, takovou nástěnku, jo, dal bys tomu říct nástěnka, kde má vlastně napsané, co má všechno postavit, to budu mít asi takové já, on tam má, co by měl jako dostavit nebo dodělat, jo, takže napište mi do komentářů těch 21 lidí, to je super, takže no, teďka zase tu někdo vyrušuje, to je prostě hruza. Vy si vyberete den na natáčení a pořád vám tady někdo leze. Takže fakt super. No. Ach jo, to je jedno už. Už jsem to natáčel tolikrát, že to je hruza. No já si to pak s nima vyřídím, se všema. No, ale to je jedno, takže teďka se půjdeme podívat do toho nedru. A tu nástěnku teda bych nějak zkusil vytvořit. Tady můžu dodělat tu dýni, jako osvětlení. Tak. Tady dodělám teda tu dýni. Ach jo. No. Každopádně. No, teď už nevím, co jsem chtěl říct, ale to je jedno. Mamka tady za to mě něco mlela. Tak, s těma sluchátkama
Doufám, že ten zvuk bude trošku lepší, než ta Nvidia má. A už je noc, takže ta Nvidia má jako dobrý ten mikrofon v tom tabletu. Akorát, že jako moc nevím, kde se v tom těle zařízení nachází. Takže je to jedno. Jestli by se teda někdo ptal, tak mám zařízení sluchátka Kobra, tady mám krabici. Je to Kobra Series, nějaké Kobry, sluchátka Kobry, Professional Gaming Headset. Já jsem chtěl hlavně s nějakým mikrofonem, aby to bylo prostě ono, no. Ne, chtěl jsem s mikrofonem. Tak teďka už se nemusím vůbec bát, že bych měl nějaké úbytky toho uhlí. Takže teďka už máme plno uhlí. Teďka už to je v pohodě. A my se přesuneme do toho teda nedru, zkusíme to zapálit, zkusíme se porozhlídnout po pevnosti, jestli tam teďka nebudu mít tu obtížnost, já to mývám jako normálně zaple, ale na tyhle splé nechci, aby mě to nezabilo, takže půjdem do nedru. Tady mám také malinké FPS dropy, to by ta jo, jako chtěl jsem pevnost, ale ne jako až tak. No super, tak to jo. Tak super, máme. Takže ano, proč ne? Super. A takže jo. Jo, jo. Ale teďka mi napadá, že když jsem v té pevnosti, tak bych si mohl dělat gold farm. No super, takže můžem vyrábět už lektvary. A hele, čestka. Mě zajímají, co v ní, ale sedla, to si vezmeme. Takže super, podle mě dneska velice vydařený díl. Já jsem vykopal diamanty, mám ultra epický krumpáč, jo. A teďka jsem se objevil takhle v pevnosti, což je velice dobré. Hele, zlato nějaké, to se hodí. To se všechno samozřejmě hodí. Tak, a pokud jste teďka něco slyšeli, tak mi křupla noha. Ne, neusral jsem si, fakt ne, tak z takového varu nejsem, abych natáčel a u toho sral. Ale zlato, železo, to se taky hodí. To brnění se taky hodí, ale zlaté šitka. Tak. A v pondělí tady za mnou tady vlastně přijde ten kamarád, co se mnou byl na horách. Jo, on tady vždycky chodí hrát na Xboxu. No, to je jedno. Takže možná, že bych s ním natočil třeba epizodku, možná, že by se vám líbila. My už tam máme takový rozestavěný svět, který jsme vlastně na té chatě na horách hráli. Celé ty večery. Ne, nejsme teplouši, fakt ne. Jo. Fakt nejsme. Takže jsme tam tak hráli ten svět, jsme kopali k něj do půlnoci. A proto taky nevyšel žádný silvestrovský speciál, nebo já nevím, jak. Prostě nic takového nevyšlo, nechtělo se mi a sice kamarád měl to. Vlastně mého brachy kamarád jsem s náma ještě jezdí. A on má Vodafone a on si rozbil ten jejich dárek 100 giga dat, takže měl 100 giga a měl ještě k tomu všemu 4G LTE, takže jsme tam hráli, mohl jsem vydat nějaké video, ale jako nechtělo se mi, no, moc, jako. Byl jsem zvědavý, jestli teda překročíte 30. Když to, 20 stačí, 20 stačí, ale to je taková ta základní 20, která prostě to rozeběhne. A tam je Blaze Spawner, a jo. Takže tak tady ještě když tak půjdem podívat příští díl, ale dneska bych už to možná zapíchl, nebo já nevím, fakt teďka já jsem to měl naplánované, že jako Nevím, fakt nevím, co můžeme dělat, takové díly jsou přece nejlepší. Ale to je jedno. Nemám lopatu, tak to musíme
těžit rukou, ten písek duší. Tak, ale tam se Netherbrick, se to myslím, že jmenuje, se mi docela jako líbí, tak možná, že bychom to mohli na něco využít. Někdy na něco. No, to je jedno teďka. A já jsem vám vlastně zkoušeli jsme svařit nějaké lektvary, vlastně tady, jako ne v reálu, v Minecraftu samozřejmě. Zkoušeli jsme teda vařit nějaké ty lektvary. A jako jo, šlo to. Vyrobil jsem je, tak vypil jsem ho. Super. No, ne, samozřejmě, že ne. A teď já tady zkusím ještě tak prokopat, jestli tady něco nebude. Ale tady podle mě nic není. No. A takovéhle místečko je teda fakt dobré, protože myslím, že na té křižovatce se spawnují ti zombie pigmeni nebo někde u té fortresky, takže tady bychom si mohli udělat nějakou tutu gold farmu. Nevím, jak to je v počítačové verzi, nevím, jak to je v normální pocket editionové verzi, ale jako můžeme to zkusit, když tady funguje iron golem farma, což tady taky chci postavit, tak proč by tady nemohla fungovat tohleta farma? Tady kláme se, tady láme se, tady ještě něco je, tak tady se to koukneme. Ale fakt teďka mluvím nějak moc dobře, se mi zdá. Vždycky říkám jenom tak, tak, a teďka jenom jsem se tak rozpovídal. No, jde. Tak to bylo fous. No, každopádně do příštího dílu nebudu objevat tu tu pevnost, zkusím nespadnu. Jo, dobrý. Neskusím, ale prostě budu kopat nějaký ten nějaký. No, prostě nakopu nějaké diamanty. A tak teda vy mi pište dolů do komentářů, co bych tady měl postavit, jo? Když tak se kouknu ještě na nějaké ty videa chytré. No, chytré videa jsou nejlepší přece. Jestli jde v Minecraft Pocket Edition udělat gold farma. Vím, že v těch verzích, kdy byl ještě ten Nether reaktor, že to šlo. No ale teďka, když tam je to peklo, tak já nevím, já fakt nevím. Jo, takže tak. No. A opravdu se nebojte, nebo já nevím, jestli se bojíte, nebo já prostě nevím, prostě pište do těch komentářů, jo. Já na to rád odpovídám, rád si to pročítám, jo, takže fakt mi můžete napsat, jo, co bych tam měl postavit, nebo nevím, jestli to, jestli vůbec, jestli tady někdo takový Pocket Editionový, prostě nadšenec do Pocket Editionu je, tak jestli to tam jde vůbec postavit, jehle dia, jestli to jde vůbec postavit, nejde to postavit, jo, já se to fakt rád přečtu, odpovím na to, jo, a nebo mi můžete aj psát dolů, jaká, jestli chcete módy. Já bych možná, že ty módy mohl dělat v neděli, nebo nevím kdy. A to budou malé módy, které budou prostě třeba 3 minutky, já vám na to dám odkaz. Vy to stáhnete nějak. A nebo to prostě budou módy, které budou třeba zabírat 10 minut a prostě tak, no. Takže asi tak. Teďka nevím, co mi tady tak v uších z těch sluchátek jde, protože ty sluchátka vlastně mají jeden jack pro jako poslech hudby a ten druhý mají pro mikrofon. A já jsem si k tomu vlastně pořídil rozdvojku, takže možná to může mít nějaký vliv ta rozdvojka, nevím. Dopadně, nějak jsem to zvlášť netestoval, ale já ten kvarc chci, já z toho budu stavět.
plánuju prostě z toho kvarce nějak něco postavit. Jestli to bude nějaká laboratoř pod zemí, to jsem taky měl v plánu, tak nebo nevím, fakt nevím. Já chci hlavně ty levely, já. Tak super, 30, to jsem chtěl a teďka hlavně najít cestu zpátky. Jo, to by nemělo být tak těžké. Takže jo, za dnešní díl teda si to zhodnotím. Mám ultra epický krumpáč. No jako ne, zas tak ultra, ale teda fakt jako dobrý. Mám přes 20 dia. Nebo nevím, máme, to je jedno. Máme přes 20 dia. A udělali jsme nether portal, to se tak seklo. Prosím, jo, dobrý. A ty fakt máme sedel. No, to je jedno. Které máme toho za dnešek která hodně. Já jsem si to chtěl ještě zhodnotit. No prostě za dnešek toho máme fakt hodně a jsem rád, že dnešní díl jsem natočil, že jsem na vás vůbec nějak počkal, já jsem to už tu chtěl točit předem. Ale to je jedno, teďka, takže uděláme si, nevím, jestli mám udělat meč nebo krumpáč. Já se nejdřív kouknu tady, co je meč. Bane of Anthropos 4. To nechci. Smite 2, Brnovce 2. A tady zkusíme jak krumpáč, silk touch. Hej, silk touch by se mají docela hodil. Silk touch by se mají že hodil. Nechci, že zkusím udělat tady krumpáč, nevím, co jim zase tom uchu píská. No, to je jedno, já jsem si když nějak přesměl tablet. Silk touch. Možná, že bych zkusil ten meč. Zkusíme meč. Diamantů máme stejně hodně, takže zkusíme meč a krumpač zkusím když tak příště. A nebo ten silk touch. Silk touch se hodí, ten stone brick budu využívat taky. Dá se říct celkem často. Takže jo, takže zkusíme to nějak upgradeovat ten silk touch. Kdyby tam byla efficiency 4, tak by byl... Efficiency 4, tak bych byl úplně radši, takže super. Takže jo, takže vám moc děkuju, jestli jste se koukali na tento díl, nebo epizodu, nebo nevím, jak to mám říkat. Prostě děkuju, že jste se koukali. Pokud se vám tento díl líbil, dejte like a napište do komentářů, co bych v tomhle v tom světě měl postavit, nebo prostě cokoliv. A jestli se dá tady pokud ještě neudělat Cold Farma. Takže jo, tak čau.